ona vlastně už měla rozjednané vraždy těchto tří prokurátorů. Nicméně ti vrahové se zalekli, tak ona řekla: "Dobře, můžete si nechat peníze, ale musíte zavraždit Jana Kuciaka." Což se i stalo. Dobrý den, moji milí diváci a posluchači. Zaposlouchali jste se nebo zadívali do pořadu Blesk podcast, který moderuje Jiří Marek. 21. února si na Slovensku připomínali pět let od smrti novináře Jana Kuciaka a jeho snoubenky Martiny Kušnírové. V Česku vstoupí do distribuce nový dokument Kuciak vražda novináře, v němž účinkuje také moje dnešní hostka, investigativní novinářka z portálu investigace.cz Pavla Holcová. Dobrý den. Díky za pozvání. Já moc děkuji, že jste přišla. K té vraždě došlo 21. února 2018. Začneme úplně nepříjemnou otázkou na začátek. Co jste dělala v té době, když jste se to dozvěděla? To vím asi jako většina lidí, které ta vražda šokovala úplně přesně. Brala jsem si boty v předcíni. Hmm. A boty vám spadly na zem. Nespadly, už jsem je měla obuté a volal mi tehdejší šéf Jána Kuciaka, že se stala strašná tragédie a, a že si mám raději sednout. A já jsem si myslela, že někdo vydal dřív než mi kauzu, na které jsme několik let pracovali, nebo že to bude jiná hloupost. A on mi řekl, že Jáno byl zavražděný, takže jsem si opravdu potřebovala sednout. Ale vlastně ještě uplynula minimálně hodina, než mi reálně došlo, co se stalo. A došlo mi to až, když jsem dorazila k nám do kanceláře. Tam jsem seděla a pustila jsem si tiskovou konferenci, kterou měl tehdejší policejní prezident Tibor Gašpar a říkal tam jako spoustu hloupostí, které nějak neosvětlovaly nebo neuklidňovaly tu situaci. A jediné důležité, co tam řekl, bylo, že je naprosto přesvědčený o tom, že ta vražda souvisela s prací Jana Kuciaka. A si vzpomínám, že takhle mě začaly týst slzy a přišel kolega kamarád Honza, takhle před nás postavil dva panáky, s nějakou jako lihovinou silnější a napili jsme se a pak jsme teda museli okamžitě začít řešit, co to pro nás znamená, mezi tím už mi volali z české policie, že si mám požádat o policejní ochranu, a že to jedou řešit za mnou do kanceláře a pak už se to celé rozběhlo úplně jinam. Hmm. Jaké to pro vás když se vás na to opakovaně, stejně jako já, ptají další novináři? Já tu otázku úplně už nesnáším, hmm. ale, ale je asi taková první logická, že... Přemýšlela jste nad tím, že už byste řekla těm novinářům, že se na to ptají, proč pořád ještě máte tu vůli na to odpovídat? Já už jsem dokonce několikrát řekla, že na to odpovídat nebudu. A bylo to tento sled otázek, nebo ta otázka se opakovala úplně maximálně. A před pár týdny na Slovensku k pátému výročí 21. února, k pátému výročí a tady téhle tragédie a vlastně se na to ptali úplně všichni, ale zase, když se kohokoliv jiného zeptáte, co ten den dělal, když se to dozvěděl, všichni si to pamatují velmi přesně, velmi detailně. Je to, myslím, dost kolektivní trauma. Já si pamatuji, ne, co jsem dělal, když došlo k té vraždě, ale když došlo vlastně k té prvnímu instančnímu výnosu, že to vlastně vražda nebyla a ten obviněný, obžalovaný Marian Kučner, o kterém si budeme povídat, obžalovaný v tomto obžalovaný, případě. Obžalovaný, jenom ten výrok byl, vražda to byla a vlastně tři lidé už ano. jsou a byli odsouzeni. Já vám děkuji za opravu, takhle jsem se k tomu chtěl dokoktat. <laughs> tak jsem byl doma, strašně jsem se rozčiloval, jak je to jako možné, když mají tolik důkazů, když to jasně ukazuje, že to stalo, tak to je zase moje, co, se, co mám s tím spojené. Kdy vy jste se s Janem vlastně setkali a jak na vás tehdy působil? My jsme se napřed znali po telefonu, kdy nás seznávila naše společná kamarádka a kolegyně Eva Kubáňová, investigativní novinářka, která je původem ze Slovenska, ale dlouhou dobu pracovala tady v Česku se mnou. A já jsem podrušovala na Slovensku někoho, kdo by mi pomohl s jednou kauzou, která se týkala pracovních podmínek slovenských dělníků ve Švédsku na stavbě mostu. A ona řekla: Jo, jo, tak já vás seznávím s Jankem, a on ti pomůže zjistit, kolik vydělávají, jaké jsou pracovní podmínky. Jan byl, kromě toho, že byl výborný novinář, byl nesmírně manuálně zručný, takže prošel velmi hladce přijímacím pohovorem, u kterého zjistil, jak to funguje. A nahrál to, my jsme se tady o to podělili se švédskou televizí a reportáž byla odvysílána, ve Švédsku byla velmi úspěšná a byl to vlastně začátek toho, kdy, kdy já od té chvíle, cokoliv jsem potřebovala řešit, co se týkalo Slovenska, jsem se obracela na Jána a věděla jsem, že informace, které on mi poskytne, budou velmi faktické, ověřené, nebude tam kolem toho dělat nějaké zkratky, řekne mi, jak věci jsou, co našel, co dohledal. Já jsem koukal na dokument, který bude mít teďka premiéru i v Česku, Kuciák vražda novináře. Ten měl premiéru před rokem v Torontu, v únoru to bylo na Slovensku a teď jsme se dočkali i my, nebo se dočkáme. A v tom dokumentu opravdu vidíme od počátku, čeho si vážili kolegové na Janu Kuciákovi. A oni tam říkají, že On nebyl vystudovaný ekonom, ale stejně se dokázal do toho ponořit, dokázal to rozklíčovat a velmi jednoduše zjistit, co je vlastně špatně, a vysvětlit to těm čtenářům. Tak myslíte si, že je to výjimečné, tohle, že to většina novinářů takhle dobře jako on neumí? On byl opravdu výjimečný analytik a bohužel to občas znamenalo, že ty jeho texty byly k neučtení, mm -hmm. protože byly hodně detailní a vlastně vyžadovali velkou soustředěnost při tom čtení. A právě jeho editoři o něm v nadsázce říkali, to byl úplně nejhorší novinář na světě editovat jeho texty. To člověk napřed musel nastudovat několik učebnic ekonomie, aby vůbec pochopil, o čem to píše. Tak jste mi vyvrátila to jednoduchý, děkuji. <laughs> Nicméně, myslím si, že to je nejlepší důkaz toho, že psal velmi kvalitní texty, je to, že ty texty obstály v čase. To znamená, že jsou úplně stejně platné dnes, jako byly před těmi pěti, šesti, sedmi lety, kdy je psal. A jaké jsou vlastně ty nejznámější případy, pod kterými je Jan Kuciak podepsaný? Kromě jeho kauz, které detailně popisovali způsob podnikání slovenského podnikatele Mariana Kočnera, mm -hmm. který je teď podezřelý z objednání jeho vraždy, a je to například kauza. Panama Papers, kterou jsme spolu řešili, kdy Jánok, když zjistil, že jsme vydali tu českou stopu, tak mi zavolal, jestli může přijet. Já jsem řekla, jasně přijet. A on to, že máme přístup k těm dokumentům, zjistil ve vlaku do práce. To znamená, že rovnou přijel místo do Bratislavy, přijel do Prahy, neměl sebou vůbec nic, neměl sebou peníze, neměl sebou kartáček, neměl sebou spacák. A postarali jsme se o něj a on ve dne v noci opravdu. Pracoval, prohledával databázy, dával věci do souvislosti, načítal si dokumenty. Strávili jsme takhle u mě v obýváku nějakých pět dní. Pak si to odvezl na Slovensko, podělil si s ostatními kolegy o dokumenty nebo o to, na co přišel. A, a je z toho taková dojemný příběh, který Jána velmi dobře vykresluje. On... Pracoval na jedné kauze spolu s novinářkou investigativní Zuzanou Petkovou, která ale pracovala v konkurenčním médiu. A on řekl: Tohle prostě ona musí vidět, to ji bude hrozně zajímat. A když se pak vracel nočním vlakem z Prahy do Bratislavy, tak se rozhodl, že jí ty dokumenty potřebuje předat na USBčku. Přišel někdy ve čtyři ráno k ní před dům, bylo to v dubnu, byla dost zima, a čekal, než se Zuzana probudí protože tehdy měla velmi malé dítě, tak aby to dítě nevzbudil a čekal tam zhruba dvě až tři hodiny v noci pod mě v mraze, jenom čekal s tím USBčkem, aby jí to mohl předat a přitom nechtěl otravovat, chtěl počkat, až, až budou vstávat jako rodina. To je hezké, to vlastně tím vyjadřujete, jak on byl velmi zapálený do té své práce, že i diskomfort byl schopný obětovat. Byl, ale zároveň to byl nesmírně laskavý člověk. Myslím si, že tahle kombinace ho dělala dost jedinečným. Mm -hmm. Už jsme tady to jméno zmínili, mohla byste jednoduše vysvětlit, kdo je Marian Kočner? Marian Kočner je to, co my jako novináři, když se nám nechce obšírně popisovat způsob nějakého podnikání, tak jim říkáme kontroverzní podnikatel. Mm -hmm. A myslím si, že je to takový eufemismus pro člověka, který porušuje zákon. A je to člověk, který svým způsobem ovládal slovenskou justici. Osobně se přátelil s generálním prokurátorem slovenským Dobroslavem Trnkou. U něho v kanceláři si nainstaloval skrytou kameru, aby mohl sbírat kompromateriál na další vlivné lidi, co za generálním prokurátorem chodili. U něho doma se našla audio nahrávka od poslechu, které pořídila tajná služba a o kterých se mělo za to, že neexistují, je to kauza, korupční kauza Gorila. On byl člověk, který, když to řeknu úplně jednoduše, nějakým způsobem asistoval u všech velkých kauz posledních 30 let na Slovensku. Hmm. Od únosu syna prezidenta od uh, schovávání lidí, kteří se ten únos snažili nějak objasnit přes uh, privatizaci televize Markýza nebo obsazení televize Markýza přes podvody z DPH, kupoval firmu od Andreje Babiše za jednu korunu. Bylo toho strašně moc. Mm -hmm. Setkal jste se vy někdy osobně s Marianem Kočnerem? Jak na vás působili? Jste se setkali teda? Já jsem s ním nikdy nemluvila, nicméně setkali jsme se osobně u soudu. Mm -hmm. A chodila jsem na na projednávání ke kauze Kuciak. A tě jako trochu odbočím, ale myslím mm -hmm. si, že je to něco, co to asi je oči. potřeba nějak do vysvětlit. Aha. Když se bavíte s lidmi z organizovaného zločinu, tak ty absolutní špičky jsou vlastně dá se na nich něco obdivovat. Jsou to ve směs muži gentlemani chovají se velmi vstřícně velmi diplomaticky ale prostě nějak mezi řečí, kdy napřed ocení vaši práci a vysvětlí vám, že to je naprosto běžná forma podnikání, to, co dělají, a že nedělají nic nezákonného a že samozřejmě, jestli o to mám pochybnosti, tak oni mě pomůžou vysvětlit, abych to líp pochopila jako ten způsob jejich podnikání, ať už podnikají v drogách, ve zbraních, v obchodování s lidmi, ale jsou velmi vstřícní, přátelští, jenom vám na závěr mezi řečí řeknou a pokud o mě budete psát, tak vás okamžitě dávám k soudu, najmu si tady nejlepší právníky. A tak musíte si být opravdu jistí, že to, co máte v ruce, je neprůstřelné, protože uvidíme se u soudu v Londýně. Hmm. Marian Kočner na mě takhle nepůsobil. On chtěl patřit mezi tady ty velké kluky, a teď nemluvím jenom o organizovaném zločinu, teď mluvím i o finančních skupinách. Ale chyběla mu ta blesa. On byl mnohem víc buran. Mm -hmm. než takový ten zlý génius, který zneužívá svých schopností a inteligence pro to, aby se obohatil. Mm. Je nějaká kauza, která Mariana Kočnera a za ní pod níž byl podepsaný Jan Kuciak, hmm, tak ho velmi rozčilovala nebo ho zasáhla? Myslím, že to byly všechny kauzy, o kterých psal Jan Kuciak. Jedna, která ho určitě ranila, bylo, kdy některé firmy psal na svoje dcery, Najednou ty dcery začaly mít problém s tím, že tatínek je někam napsal a oni vlastně neví, co se tam děje a neví, jestli z toho nemohou mít problémy. Další kauza byla, když Kucek psal o tom, co za chyby udělali vyšetřovatelé, když vyšetřovali jednu kauzu, kterou pak zastavili. A vlastně ho Jano svým psaním, které bylo založené na dokumentech, nikoliv na tom, že mu někdo něco řekne, najednou ho začal ohrožovat. Hmm. My se celou dobu bavíme o Janu Kuciákovi, ale zapomínáme na jeho snoubenku Martinu Kušnírovou. Jak ona byla pro Jana důležitá a v čem ona vynikala? Martina byla archeoložka mm -hmm. a seznámil nás Jano na Slovenském hudebním festivalu Pohoda. Miluju, a... doporučuju. <laughs> kde jsme chodili na, na koncerty a, a pili pivo a bavili se o všem možném. Ona byla pro Jana... Naprosto nepostradatelná nejenom jako partnerka, se kterou se chtěl oženit, založit rodinu a strávit zbytek života, ale i pro jeho novinářskou profesi. Ona byla ten první, kdo jeho texty četl a první, kdo mu říkal tady jako vůbec nechápu, co tady myslíš, jako tohle zjednoduš, nevím prostě, co tím chceš říct a, a tohle musíš vysvětlit nějak jednodušeji, tohle je k neučtení. Taky musela být extrémně tolerantní, když on tolik pracoval, ještě často určitě do noci. Oni pracovali oba mm -hmm. a i dlouho do noci, ale vždycky si na sebe našli čas. To mě vlastně v tom dokumentu hodně zarazilo, že oba měli na stolech notebooky, když tam byly záběry z toho místačinu a vlastně ukazovalo to, že, že tam něco dělali. Martina, teda z toho, co jsem viděl, tak koukala na svatební šaty. A Jan, to si nepamatuju, co on tam měl. Ve sklepě opravoval elektrickou zásuvku. Vrátíme se zpátky k Marianu Kočnerovi. Jestli byste mohla ještě jednoduše vlastně rozplést celý ten případ, jaké další osoby tam v tom případu byly, jakou se hrály roli a jestli už víme, jak to s nima dopadlo u soudu. Nevím, otázka. jestli se to dá rozplést jednoduše, ale vlastně ti hlavní, nebo začnu postupně, jak byli pozatýkáni. Mm -hmm. První lidé, pro které si přišla slovenská policie, byli ti vykonavatelé té vraždy. To znamená člověk, o kterém policie je přesvědčená, že byl řidič, a člověk, který střílel. Střelec se jmenuje. Miroslav Marček a řidič Tomáš Sabo jsou bratranci. A jeden je bývalý policista, druhý je bývalý voják. Oba si přivydělávali tím, že dělali ostrahu na mezinárodních lodích, které jezdili kolem Somálska. Tam vlastně ty lodi bránili před útoky pirátů. A tyhle dva domluvil nebo je najal na vykonání té vraždy Zoltán Andruško, který byl Zatčen pár hodin po nich. On byl zároveň první, kdo se rozhodl spolupracovat s policií, přiznat se ke své roli, a říct, kdo ho najal a koho naopak najal on. A den po něm byla zatčena Alena Žužová, která podle vyšetřovatelů sehrála tu roli, že zorganizovala tuto vraždu. A vlastně podle současné obžaloby, kdy ta kauza byla spojená kauza vraždy Jana Kuciaka a Martiny Kušnírové byla spojená s přípravou vražd tří prokurátorů. Tento termín se vžil, přestože není úplně přesný. Byli to dva prokurátoři a jeden správník, který se později také stal prokurátorem. A ona vlastně už měla rozjednané vraždy těchto tří prokurátorů. Nicméně ti vrahové se zalekli a řekli, že to je jako přece jenom vraždit prokurátory, to je velké sousto, je to nebezpečné, tak ona řekla, dobře, můžete si nechat peníze, ale musíte zavraždit Jana Kuciaka. Což se i stalo. A po vraždě Jana Kuciaka nicméně mělo dojít i k vraždě těch prokurátorů a tím objednavatelem, vlastně jak vraždy Jana Kuciaka, tak prokurátorů měl být právě Marian Kočner. Mm – -hmm. Děkuji, neměla jste to jednoduché, ale zhrnula jste to výborně. A když teda už máme po té první instanci, po těch prvních soudech, kdy byly vynesené nějaké rozsudky, tak jak to pro ně dopadlo? Během vynesení prvního rozsudku to bylo velmi emotivní, protože soudní senát, složený ze tří soudců, se zhodl jednomyslně, že není, že všichni tři vykonávatelé vraždy jsou vini. Mm -hmm. Nicméně, že pro odsouzení Aleny Žužové a Mariana Kočnera není dostatek důkazů. Co vy si o tom myslíte, když do toho takhle vstupím? Byl dostatek těch důkazů, poněvadž v tom dokumentu vidíme, že to asi jediné pojítko je jejich komunikace prostřednictvím nějaké aplikace v mobilu a tam jsou nějaké jako emotikony, není tam vysloveně napsáno, že to je jako vražda. Tak já si myslím, že ani Alena Žužová, ani Marian Kočner nebyli natolik hloupí, aby si poslali sms zítra proběhne vražda Kuciaka a vražda vykonána. Jako ten, prostě nejsou natolik hloupí, aby sami na sebe vytvářili důkazy. Nicméně, když se podíváte na ty zprávy v širším kontextu, kdy oni používali kódovaná slova buď billboard, nebo svrap, nebo zlaté prasátko, tak vlastně všechny, nebo zub, všechny tyto kódová slova přestali používat 22. února ráno. Najednou se už nikdy nezmínili o ničem takovém. Navíc, když Alena Žužová píše 22. ráno zprávu Marianu Kočnerovi, jeden zub už vypadl z ničeho nic, tak ona nešla k zubaři. Tam jako nedokážu si představit, že by někomu vypadl zub a on to neřešil mm -hmm. v regionu střední Evropy. A vlastně to, co si myslím, že byl problém, byla práce prokuratury, která nebyla schopná představit ty důkazy soudu v celém kontextu srozumitelně. A pro mě jako novináře tohle je částečně pochopitelné, protože i my se máme řídit tím, že raději deset vinných lidí na svobodě než jeden nevinný ve vězení. Hmm sledujete aktuální dění na Slovensku, oni se tam blíží totiž volby a v průzkumech vede smer Roberta Fica, který je s Marianem Kočnerem spojovaný a který taky čelil různým kauzám. Tak jak si to vysvětlujete, že opět je takto populární a preferovaný? Vysvětluji si to tím, že ta současná vláda, která navíc je v demisi dnes už, byla zvolena na základě veřejné poptávky po Linči, po Linči toho starého systému, toho skorumpovaného systému, o kterém dokázali tak plameně mluvit. Oni nicméně neměli co jiné napídnout. Oni neměli nějaký plán pro obnovu Slovenska, kromě toho, že policie bude moct konečně vyšetřovat a uzavírat ty korupční kauzy. Problém je v tom, že oni teď říkají, že to je jejich zásluha, že. Na Slovensku rozmetali ty mafie, no není. A vůbec by takhle neměli mluvit. A koho je to teda zásluha. Je to zásluha samotné policie, je to zásluha občanské společnosti na Slovensku, je to zásluha lidí, kteří vyšli do ulic to, že politik se neplete do vyšetřování, je norma. Mm -hmm. Ne zásluha. Tak zpátky, takže lidé teďka podle vás jsou nespokojení s tím, jak vládla ta politická garnitura? Jsou, možná. jsou velmi nespokojení, protože to vládnutí nikdo pravděpodobně nebyl tak absolutně nepřipravený vládnout. To znamená debatovat, dělat kompromisy, hledat řešení, upozadit ego, snažit se mít nějakou vizi jako právě vládnoucí strana, která patří Igoru Matovičovi a Olano, který vlastně to byl jeho projekt, kterým se chtěl velmi zviditelnit tehdy jako ještě jako předseda vlády a nastal obrovský chaos. Do toho si přimíchejte pandemii, do toho si přimíchejte válku. Nebyla tam nějaká konzistence, nebyla tam nějaký nápad, jak to zvládnout. A najednou se nakupoval Sputnik, Igor Matovič ho osobně vítal vakcínu, která vlastně nebyla schválená na Slovensku, najednou to bylo nějak jinak, najednou bylo celoplošné testování, najednou nebylo celoplošné testování. Byl to obrovský chaos a ti lidi z toho byli unavení. To by vydalo na samostatný díl podcastu, kdybychom měli mluvit o všech přešlapech Igora Matoviče a jeho dalších ministrů. Ale zůstaňme ještě v této době a vraťme se k tomu dokumentu, ten na Slovensku měl teda premiéru v únoru, blíží se nám volby na Slovensku. Vy tam hrajete podstatnou roli v tom dokumentu, jste takový vlastně průvodce toho dění spolu s dalšími novináři, ale myslím si, že vy jste tam zastoupená velice. Moc. A zároveň jste taky sehrála důležitou roli před našimi parlamentními volbami, kdy jste upozornila na offshoreové firmy z holdingu Agrofert. říkám to dobře? A ne, to byly offshore firmy přímo, Andreje Andrej Babiše. Andreje Babiše, děkuji za upozornění. Tak není to příliš náhod, že před našimi volbami jste byla aktivní a znova jste aktivní v dokumentu na Slovensku před dalšími volbami? Já vlastně se velmi často o sobě dočtu, že pracuji pro CIA a že jsem vlastně placená za to, abych ve spolupráci s americkými tajnými službami svrhávala vlády ve střední Evropě. Nicméně ten film měl premiéru v Torontu v květnu 2022. A my jsme tehdy nemohli vědět, že na Slovensku budou předčasné volby. Navíc se podle mě nedá říct, že ten film jsme vypustili těsně před volbami, mají být na konci září do té doby a se může stát ještě spousta věcí. A ten film má lidem připomenout, v jakém systému žili nebo co vedlo k tomu, že Jano Kuciak a Martina Kušnírová byli zavraždění. A nicméně není v něm nějaká politická agitka, není tam doporučeno, koho by lidé měli raději volit. Je tam spíš nějaké memento toho, jděte k volbám, ve svých rukách máte mnohem víc moci, než si myslíte. Hmm. Moc děkuji, že jste byl hostem našeho pořadu Blesk Podcast. Byla Pavla Holcová z investigace.cz. Díky za pozvání. A vám děkuji, že jste nás poslouchali, sledovali a těším se zase příště. Nashledanou.